poprosím pana doktora Stanislava Balíka z České advokátní komory, aby se ujal slova a dávám mu jeho 10 minut. Děkuji. Dámy a pánové, děkuji za slovo, pane předsedající. Já jsem zde skutečně jako reprezentant advokátní komory a z toho důvodu se budu věnovat většinově článku 28. Trošičku mě překvapilo, že jsem vlastně tady, protože paní Veronika Ješková řekla, že se toto ustanovení týká lékařů a psychologů, ale já bych řekl, že se týká v podstatě všech, kteří pracují s povinností mlčenlivosti nebo kteří v podstatě tedy se dozvídají důvěrné informace, takže už v tomto vidíte, jak je ta úmluva nejasná, když někdo tam toho advokáta nevidí a jiný ho tam vidí zcela jednoznačně. Samozřejmě je to trošičku složité, protože ten advokát by měl být vlastně třeba udavačem a teď je samozřejmě otázka, jestli je to přání toho klienta. Představme si, že ten klient má k advokátovi jistou důvěru a myslím si, že ten advokát mu může pomoci i jinak, než že by to udání učinil za něj. Může v podstatě s ním věc probrat, může mu říci, že bude stát za ním, když bude probíhat nějaké trestní řízení, v němž bude ten klient poškozeným a je to přece na rozhodnutí klienta. Advokát také nepodá odvolání bez souhlasu klienta, nečiní žádný krok bez jeho pokynu a tady najednou by tak měl učinit bez pokynu. Je otázka, jestli by potom klienti vědouce toto za advokátem chodili, protože by třeba ztratili v něj právě tu důvěru a neotevřeli by mu naplno srdce. No samozřejmě pamatuji si situaci, kdy u advokátní zkoušky koncipientka, která už dost plavala, dostala z trestního práva záchranou otázku. Zavolá vám klient a řekne vám, tak jsem právě zavraždil manželku, co uděláte? Jinu děvče upřelo na zkušebního komisaře hezké oči, doufám, že to není sexuální obtěžování, a nevinně řeklo, zavolám na policii. Tak jestli budete ratifikovat tu Istanbulskou úmluvu, tak v podstatě já se budu muset děvčeti omluvit, že jsem v tom Senátu nehlasoval pro to, aby zkoušku udělala, poněvadž v podstatě ona měla ohlásit, že došlo ke spáchání závažného trestného činu. To už bylo přece po spáchání. Ta úmluva jaksi nerozlišuje časový moment mezi tím, kdy se nějaký skutek stál a tomu už nelze prostě třeba zabránit, nebo určitě tomu nelze zabránit, a mezi nějakou prevencí. Že jo. Samozřejmě, co to je důvodné podezření, tak jestli chcete, povím vám příběh plný úžasu, který je starý tak 10 roků. Že jo. Hájil jsem nešťastného muže, který byl obviněn, že jo, pro sexuální obtěžování, začalo to zdánlivě zcela nevinně. 14-letá žačka 9. třídy popsala své spolužačce jakési sexuální praktiky. Spolužačka běžela za paní učitelkou, paní učitelce bylo 25, podala trestní oznámení. Inu, pan klient byl ve vazbě, paní vyšetřovatelka, když jsem přišel k prvnímu výslechu, tak se na mě dívala, jako kdybych také obtěžoval své děti nebo ženy a byla velice nepřátelská. Inu proběhlo přípravné řízení, tehdy ještě mohl zastavit trestní stíhání vyšetřovatel a ona se mnou loučila slovy, tak pane doktore, přesvědčil jste mě, tak vám držím palce u soudu. Já jsem jí řekl, prosím vás, nemohla byste to trestní stíhání zastavit? A ona říká, víte, my jsme hodnoceni podle NPOček, to je návrhu na podání obžaloby, a já jsem samoživitelka, tak jako potřebuju mít nějaký taky odměny, že jo? Tak však vy to, u toho soudu já vidím, že jste docela šikovnej, tak ho tam obhájíte. No. Tak ho potom nakonec ten soud z první instance
pustil z vazby. Paní učitelka se při hlavním líčení rozbrečila, protože se ukázalo, že je totální diletant, že jo. Rozsudek byl zprošťující, nicméně paní státní zástupkyně, která intervenovala u toho hlavního líčení pod vlivem slz paní učitelky, podala odvolání, že jo. Inu, byli jsme u soudu městského odvolacího, tam čekáme před jednáním se státním zástupcem na chodbě a mu říkám, prosím vás, nechcete vzít to odvolání zpátky? Ne, to, víte, to nejde, jako když už je jednou podaný, že z toho obvodu, tak já teda tady to veřejné zasedání prostě absolvuju, že zpátky to nevezmu, nakonec se trošičku pochlapil a navrhnul, ať je prostě to odvolání zamítnutý, jo. Ale v podstatě nechal proběhnout to veřejné zasedání. A teď si kladu otázku, tak první bylo náhrada škody tomu mému nešťastnému klientovi. Samozřejmě ta škoda byla nahrazena ne úplně v plné výši, že? Protože to nebylo taky za to, že byl totálně dehonestovaný v pánské společnosti a nejenom tam, ale také v zaměstnání, odkud musel odejít. No a paní učitelka, která měla jinou představu o tom, co to je důvodné podezření, zůstala zcela bez trestu za svoji naivitu. Inu, jestliže si chceme říci, že se mají učinit veškerá opatření, no tak samozřejmě nerozpoznáme, kdo pod tom bude jaksi odvážnější a řekne si, tady ještě to důvodné podezření nemám, a jiný si řekne, než abych z toho měl malér, tak já radši budu mít důvodné podezření i za situace, kdy manžel řekne při poradě o tom, jestli se mají soudit o hrnce ceftr, či nikoliv, ty náno pitoma, ty jsi to koupila takhle blbě, já tě snad zabiju, tak v podstatě to řekne v kanceláři a advokát hnedka bude podat trestní oznámení. Takže samozřejmě máme na to i literární příběh Jaroslav Mária, jménem nepseudonymovým Jaroslav Majer, o tom píše v povídce Černá ovce. Je to tak, že v podstatě advokát, kterému se svěřil pachatel, že skutečně znásilnil mladistvou, že teď prostě probíhá hlavní líčení, nedostatek důkazů, že v té důkazní nouzi už to vypadá na sprošťák, a tu se advokát zvedne a řekne, já vám řeknu, on to udělal, protože se mě ve vazbě doznal. Inu, skončilo to kárným řízením, jak jinak, a Mária řeší tuto otázku, jako jak s tou povinností mlčenlivosti, nicméně advokát byl samozřejmě kárně postižen, a v té románové podobě nebo v té povídkové podobě je zajímavé, že tam je disciplinární rada, kde poznáváte pod těmi trošičku změněnými jmény, o koho se jedná. V té disciplinární radě zasedal také Karel Motýl, tak to dědeček Otakara Motejla. Čili nestavíme tady se k věcem zcela novým. Myslím si, že veřejný zájem přece nemůže být prosazován tímto způsobem. Já tomu veřejnému zájmu neupírám jeho legitimitu, ale udělejme si jako kdekoliv jinde test proporcionality a řekněme si, jestli správného zájmu na omezení toho domácího násilí nelze dosáhnout jiným šetrnějším způsobem ve vztahu k právům typu ochrana soukromí, právo na obhajobu a podobně. Já si myslím, že samozřejmě, že ano, protože pokud budeme prosazovat veřejný zájem všude, tak se můžeme rozloučit s povinností mlčenlivosti advokáta. Jednou to je kvůli praní špinavých peněz, po druhý to je kvůli riziku daňového úniku, po třetí to bude kvůli domácímu obtěžování, po čtvrté to bude proto, že přece by transparentně všichni měli vědět, jakou se kdo chystá sepsat závěť nebo kupní smlouvu. No a tak mě na závěr nezbývá, než pokud budete hlasovat pro to, aby úmluva byla ratifikována, abych vás potom někdy
pozval do své kanceláře, která ponese novou cedulku pobočné pracoviště České policie, kde se prověřují důvodná podezření. Děkuji vám za pozornost. Já také děkuji panu Balíkovi.